Jasně. Číslo 2. Prosíme vysazovatele, kdo našel kryt baterie automobilu, aby nechal informací. Kdyby někdo našel kryt baterie automobilu, aby nechal na informaci. Tak prosím, pojďte blíž. V této třídě jsou dva psy, katalogové číslo 3, velmi typický pes pro své plemen, velmi pěkné ušlechtilé hlavy, červené masky, tmavé maska, tvrdý pevný pes, záda, správná linie, pravidelné postavení a zaujení nohou, dobře opuštěn, temperamentní, velmi dobře se pohybuje. Dnes je výborný, první místo. Děkujeme. Číslo 4. Pes vysoký, mírnější povahy. Hlava přiměřená, taková akorátní. Trošku je delší v tělu, proti standardu. Při pohybu vpřed a... Pardon, oni to mají 4, to je 2, pardon, 2, pardon. Nejlepší je u nich 5. Číslo 3 je výborný, první místo, tam stojí, samozřejmě stojí. Číslo 4 má druhé místo. Ještě.